Zakončení prvního ročníku Boršovského trhu si poslední předvánoční sobotu přišla užít snad celá obec. Osvícené dubové stromořadí nad farskou zahradou bylo už krátce po 5. hodině plné lidí, kteří si mohli nakoupit sortiment všeho druhu v 15 stáncích osvětlených lampiony. Přišel jsem se podívat za známým a podívat se, koupit si chleba hlavně, užívat si pohody. Tak my tady bydlíme a tyhle trhy se nám líbí, vždycky chodíme nakupovat nějaký jako aspoň přírodní trošku potraviny. Výborný je tady ten boršovský chleb, ten si tu kupuju po každý. Když se podíváte, kde je největší fronta, tak to je u toho stánku právě. Úžasný, výborný a navíc zdravý. A že o místní chleb paní Sázavské opravdu veliký zájem, svědčilo i to, že měla po půl hodině od zahání trhu téměř vyprodáno. Čím je to vaše pečivo tak speciální, že mají lidi o to takový zájem? Tak pokouším se pít pečivo tak, jak se peklo dřív, jenom z mouky a z vody a z kvasu. Dřív to uměla každá hospodyňka v každé chalupě, dneska bohužel ženský na to nemají čas. Lidi ocení, že si koupí opravdu kvalitní produkt, který bohužel se dneska v obchodě moc nesežene. Kromě dobrého pečiva si návštěvníci trhu mohli vybírat z různých druhů po domácku vyráběných marmelád nebo sušeného ovoce, koupit si dobrou medovinu nebo jiný léčivý likér. Nechyběly ani ručně vyráběné šperky a hračky. Nabídka byla opravdu pestrá. Kdo nechtěl nakupovat, mohl si dát něco na zahřátí u stánku s občerstvením. Zlatým hřebem večera bylo nakonec i s malým zpožděním vystoupení mladé zpěvačky Lucie Lexové, kterou neodradilo ani čekání na koncert, ani vtíravá zima. Já vůbec na to nemyslím, že prostě zima, prostě hlavně myslím na to, že prostě budu zpívat, takže ta zima mi vůbec nevadí. Já mám připravený repertoár de facto písničky třeba z muzikálu a z pohádek. Nejen písničky, ale i atmosféra byla pohádková a všichni přítomní se skvěle bavili. Spokojený byl i starosta obce Jan Zeman, který stál u celého zrodu boršovských trhů. V loňském roce byla velice slabá zima a protože jsme vlastně museli nějak zaměstnat lidi, které zaměstnáváme, tak jsme vyrobili postupně v průběhu té slabé zimy 12 stánků trhových a rozhodli jsme se, že budeme pořádat trh, že to zkusíme. Takže v květnu jsme poprvé pořádali tady takzvaný první boršovský trh, přičemž jsme teda zajistili veškeré povolení, která k tomu jsou nutná. No a na první trh přišlo asi 300 lidí, což se pak vždycky opakovalo, a což nás teda mile překvapilo. A právě díky velikému úspěchu budou trhy u Farské zahrady v Boršově nad Vltavou pokračovat i příští rok. Ten první zahájí novou sezónu v měsíci květnu.